Čau, tady Damian, vítám vás v dnešním videu a dneska se ze mě stane Iron. Mně stačí, když napíšu tady tenhle ten jeden command a jak vidíte, už mám Iron Manovou ruku, ale teď ještě potřebuju jeho brnění. OK, takže jak vidíte, už jsem převlečen, že nejdřív si ukážeme všechny zbraně, co mám a potom musím zabít Ender Draka do jedné minuty, jinak budu muset přispět 500 korun na Team Seas. Takže se určitě koukejte až do konce, dejte like a odběr. A jdeme se podívat na ty zbraně. Takže jak dole můžete vidět, tak naše první zbraně je dron. Takže já tady mám pár prasátek. Kliknu myší, vyšlu svoje drony. A jak vidíte, krásně je targetují. A všechny prasata jsou pryč. Jak vidíte, tak se mě aj energie dobíjí. Takže to nemůžu používat pořád. Takže doufám, že toho Ender Draka na konci dostanu. Teď zkusíme, jestli ty drony jsou fakt silný. Takže jsem spawnu vidra a pošlu na něj jednoho drona a uvidíme, jestli ho zabije. Kaš, jeden, dva, na dva útoky. Tak to je fakt silný dron a ještě zabil to prase. Schválně, co se stane, když tady spawnu tady takhle dva ghasty a vyšlu na ně drony. Udělá to něco? Nebo je ignorujou? Jděte droni! Co to je za drony? Je neposlouchaj. No nic, tak to vypadá, že ty ghasty budu muset zabít sám. Takže si dáme jinačí zbraň. Zkusíme třeba charge beam, co to udělá. Kliknu. OK, něco to vypálilo. Ještě jednou. Wow. Zkusíme na vzdálenost. Vzdálenost je ale docela malá. Oho, ale hezký. Takže já si myslím, že toho Ender Draka zvládneme. Ale jo, a teď schválně to vyzkoušíme, ten charge beam. Mám tady pár prasát, před chvíli ještě byli v řadě, ale to je jedno. Ale uvidíme, jestli je to zabije, jo? Si je tam znova dám, charge beam. A hup. Aha, takže to je jenom jednou. Já myslím, že to za sebou třeba zabije, ale to nemá takový efekt. Ale pořád to jde krásně. A jako další zbraň máme freeze ray. Což podle mě asi bude jako, že je to zastaví v čase. Tak jo, jak to zkusím, jak se tady spavnu pár slepiček. Bouchnu do nich, ať se rozeběhnou. Schválně namířím. A zastavila se. A krásný pár tykly kolem toho jsou. Hodná slepička. Hup. A to máte ukázku u další zbraně, ale to až za chvíli. Máme si víc slepiček, rozeběhneme a začneme to spamovat. Jako funguje to docela dobře. Teda ty homing rakety. Tady máme pár craft, tak jedna, druhá. Hezký. Tak teď jsem tady dal trošku víc prasat. Tak zaspamujeme to raketama. Jako zneškodňuje to hezky. Akorát ono to je vždycky, že jsem si všimnul, když zmáčknu třikrát, tak vždycky se vyšlo jenom jedna raketa. Takže trošku to je buglý, ale teď. A jako další zbraň jsou repulzory, nebo spíš to je takový gadget. A abych ho využil, tak musím jít do survivalu. A je to dobrý třeba, když padáte, takže když padám, zmáčknu a jdu do vzduchu, a když zmáčknu space, tak takhle trošku můžu glidovat. Že taky to jako není, že bych lítal, jen takový glidování, ale jako aspoň něco, že jo. Wow. Tak jo, tak já jsem si připravil věci, co potřebuju na end portal, aby jsme mohli zabít toho draka. Si postavíme, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tak, přidáme oči. Moment. A tady. Tak, stoupím jako Iron Man poprvé do nedru. Up, špatná strana. Up. A jsme tu. Dostanu pryč, tudy. A kde pak je? Kde pak seš, dráčku? Kdo je? Tady. Nám by bylo lepší, kdybych si dal číčanky. Jo. A uvidíme, fungují homing rakety na tohle. Ještě jednou zkusím radši. Fungujou. Tak jo, kolik jsem říkal, minutu, a jinak musím přispět 500 korun na Team Seas. Tak jdeme na to. Tak 3, 2, 1, teď. Už musíme zničit všechny tyhle ty věci. Bum, bum, bum,
Tak dolů, come on. Ne, tady ty jsou nějaký. Rychle, zničit. Freeze raid nechci, sakra. Taky nechci. Dark view nefunguje, jak to že ne? Scheiße, to zničí mě rukou. Další máme? Tak ještě nějaký? Ne, to jsou všechny. Tak jdeme na tebe. Co nejdřív máme zkusit? Musíme freeze ray, který funguje na draka. Dělej! Vypadá to, že freeze ray nějak nefunguje. Tak naváděcí střely. Naváděcí střela nefunguje, ajajaj. Zkusíme drony. Drony taky nefungujou. Poslední šance je charge beam. Charge beam funguje. Ale dává mu to hodně malou damage. Teď je až tak šance. Bum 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 bum. A už zase nemám energii. To je špatné, to je špatné. Víte, co pomůže nám Trident? Když se nám to nabije, už na Trident nám pomůže trošku. Iron Man přece podvádět může. Pojď. Tak hele, už nemám žádný dýk. Bum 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 bum. Jako, myslel jsem si, že to bude lehčejš. Prasatá všechno to zabíjí hezky. Ale budu si muset pomoct tímhle Tridentem. Come on. Bum. Bum. Já chvím na tebe. Zas musíme doplnit energii. Ale jak jako správný hráč se posílím. Víte čím? Samozřejmě Medlongem. Tak jo, a jdeme na tebe. Trident, Trident, jo, Trident tady nepůjde. Tohle bude. Už je skoro na půlce, ale to dáme. A mě řekněte, že Trident je silnější než Iron Manovy zbraně, to mi nějak nesedí. Tak jo, znova usedá, Charge Beam, pojď, dodělej ho. Ne, je kousek. Trident tento radši nebudu riskovat, zahodím ho. Posílím se dalším Medbongem. A pojď. Ještě ne. Tak jo, ještě naposledy. Naposledy použiju Charge Beam a měl by bejt. Ještě se trefit. Ano. Je to tam. Porazil jsem Ender Dragona jako Iron Man. A zde máme jeho krásné vajco. Ale já nepotřebuji žádný vejce, ne? Tak tam dám raketu. A raketa vlastně nic nedělá, ta funguje jenom na Endermany. No nic, tak draka jsem porazil, sice to nebylo za minutu. Takže musím jít přispět na Team Seas. Tak jo, to bylo pro dnešní video všechno, dejte like a odběr a čau!